zásoby a pak je to odvezu přímo tam, tak jak Tak, jedna heavy na mid. Hned je tam druhá, jo, sled. Nepřátelský zásoby, item, vidím. Opravuju se sled. Rozumím. a sorry, teďka možná budu moci ty z té uličky nalevo, protože tam jsme tam protekli. Když tak mám dobrý opečko, jím ze zad, z severu. Zásoby, item. Skillič, máme ji přímo na shot, pojď. Jo, už jedu. Stojí, v pohodě, máme ji. Kámo, Vidím, jo? Druhá heavy na mínus. Zabral OP, typek postavil vedle našeho. Mám tady nějaký tank, pánové, na severu, nevím jaký. Máte easy OP hnedka. Lko, Ečko, Očko. Přesouvám se na sever kvůli tomu tanku, jo, Slayer. Bacha na zádaj. Stej, pečete. Já vám musím stolkovat, jo, to tak. Jsou jenom ve dvou, tak mají dobrý OPčko.